Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Pet Simulatoru a dneska to začneme lidi tím, že se podíváme na nějaký ty nový pety, protože čuš na to, mám 749 tisíc. What? Nechápu, prostě jsem to takhle někde nabral. A dneska to začneme tím, že si koupíme nějakýho novýho peta, protože jsem si říkal právě, že by to chtěl nějakýho novýho peta. Přece jenom, že já mám furt takový ty samý základní a podobně, takže jsem si říkal, hej, tak měl bych to nějak asi upgradeovat. Takže si nějakýho vyberem, ale nevím teď komentálně jakýho, možná přemýšlím nad tímhletím, jenže tím pádem ztratíme nějaký ty peníze, že jo. Tím pádem bychom museli zase ještě nějaký ty penízky nahrabávat a nemohli bychom se dostat do toho další, do té další úrovně, že jo. Takže si myslím, že si asi vezmeme tady tier 5. Přece jenom, já nevím, jestli tier 4 jsme si brali minule, takže tier 5 si koupíme dneska. Asi v každém díle si koupíme nějaký lepší, jak to asi nevidím. Já mám v opici! Aha! OK, lidi, mám opičku, dobře. Opička má 45 a 45, dobře, to je celkem dobrý. To je daleko lepší než dalmatín, ty kráso. Aha! Tak jo, takže takeout, dáme pryč nejslabšího člena party, což je momentálně teda 13.8, tohleto, takže asi Bunnyho, bohužel Bunny půjde teda pryč, dáme teda rovnou i make gold asi, protože přece jenom nebudu se tady asi nechávat, no tak ne, na to musím nejdřív dát ještě putback, dobře no, tak putback, a dáme si sem teda opičku, budeme mít opičku ty kráso, okej, okay, no bude zajímavé, jmenuje se Wolfie, oh, hezké jméno, možná bychom si ještě z tier 5 mohli vzít ještě jednoho, přece jenom, protože máme těch peněz docela dost, takže to vůbec jako nebude vadit, je, já mám želvičku, hej, cože, má 80 a 10, no, tam budeme muset asi hodně upgradeovat tu agility, ale no, není to špatný, oba dva mají teda rarity jenom jednu hvězdičku. Nevadí, vůbec to nevadí, furt je to lepší než nějaký jiný, že jo. Takže si vezmeme, já nevím, třeba dáme pryč asi 27, asi dáme tady tohohle White Doga, dáme putback a vezmeme si tady hezky krásně želvičku. OK, tím pádem bychom měli trošičku upgradeovaný ty naše zvířátka a já už tamhle, počkej, já už tamhle vyšlu na tu čestku, pokud se mi to podaří. No tak asi se mi to nepodaří, tak nevadí. Co jsem myslel, že by se mi to podařilo. Nicméně lidi, ale samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit a chcete další pokračování z Pet Simulatoru, tak mi to napište do komentářů, anebo pokud by tady bylo třeba říkat, já nevím, 400 lajků, bylo by to vážně pecka. Tak, jdeme se do toho dát. Máme 410 tisíc, což nám stačí na to, aby jsme se mohli dostat tamhle do další tý zóny, což je úplná pecka. A jsem celkem zvědavý, kolik budeme vydělat v té další zóně, protože přece jenom tady jsme vydělávali fakt jako velký branec. Tam by tady bylo to z té velké čestky nějakých 180 tisíc, myslím. Možná víc, já teďko nevím. Ale fakt jsem zvědavý, kolik budeme dostávat tamhle. Už jenom z tady těch pitomých pindíků prostě čučná daschá, jako kolik dostanu z tohohle, jo. By mě fakt jako teďko zajímalo, hele. Uvidíme. Nějakých, počkej, 2000, podle mě 2006, no něco kolem 2000 dostáváme. Takže uvidíme, kolik budeme dostávat tady ty kráso. Hele, Ečko, yes, chceme to koupit a už máme jenom 12 táců, to je pěkně na prd. Ale nevadí, ok, tak uvidíme, kolik dostaneme tady z tohohle, hele, schválně, podržíme to na tom a jak dlouho se to schválně bude dělat, ono to má přes 2000 tady těch bodíků, dobře. A bez toho aniž bych na to klikal, jo, schválně. Tam jsme dostávali 2, tady dostáváme 6500, OK. Jo, není to špatný, ale čekal jsem trošičku víc asi, ale i tak je to celkem bosun, popravdě jako musím říct. Takže bereme úplně totálně všechno, jako já jsem rád, že máme nějaký posun a podobně, ale teďko už to bude trošičku složitější, protože přece jenom teďko musíme někde nabrat 2,5 milionu lidí. 2,5 mega. To jsem celkem zvědavý, jako kde popravdě vezmem, protože 2,5 mega to už je jako velký posun. To už bude chtít jako hodně velký koule, aby jsme tohleto dali. Ale já věřím v to, že to dáme. Máme teď 25 tisíc, uvidíme, kolik dostaneme tamhle z toho, až oni to vydolujou, pokud mi to tady ten cápek teda nevyžere. Ale evidentně asi mi to nevyžere, on jde dál, jsem celkem rád, nebo tady ta holka taky doufám, že mi to teď na to nevyskočí. No, wow, kokot.
OK, dobře, 25 tisíc, získali jsme z toho 20 tisíc, protože mi to tady nějaký cápek teda vyžral, tady mám koukám další teda věc. Ale, OK, budeme pokračovat dál, budeme prostě sbírat peníze, dokud nebudu mít 2,5 milionu, že ty krása, 2,5 milionu. To bude ještě pěkný. Musím si tady sehnat nějakou tu velkou čestku. Pokud tady bude, a počkej, ale to je malá čestka. Já jsem si myslel, že to čestka není. OK, tak to budu lidi momentálně teda klikat. A normálně prostě z toho vyklikáme hrozných prachů. Já v to věřím, že teďko z toho bude hodně peněz. A možná bych jaký mohl, je, jsem nechtěl. Rychle, rychle, rychle. Možná bych ty moje pety mohl ještě upgradeovat, protože já jsem si teďko to koukal. Nějaký jsem si upgradeoval, ale některý ne. Teď koukám, že ještě tři políčka a budu mít jakoby všechno vyplněné, což je super. Ale tady teďko mám 58. level. A za 60. level se mi odemkne, odemkne se mi tady tahleta část, což bude zajímavý, to je Iglity 2. OK, upgradeu si tank, mezi tím, než oni to teda otevřou. Upgradeneme si Dalmatina, šup, tohle tomu dáme. Upgradeneme si tohodle White Doga, síla bychom si mohli upgradenout, nice. A hezky tu opičku, teďka jsem ona už má 8 levelů. Jsem to ještě neudělal. A ještě dali samozřejmě naší želvičku. To má 3 levely. OK, super. Hele, mezi tím už to mají skoro hotový. Oni už mají 10 tisíc, což bude během chviličky. Mezi tím se kouknu, jestli náhodou se nám tady nespavnula nějaká čestka. Bohužel se nespavnula, což je škoda. Tak kdyby se teďko tady spavnula čestka, to by bylo celkem lak, jak sviň. A tam je dokonce čestka další, takže hned jak to otevřou, tak jdeme na další čestku. Tam na tu černou. Musím to už takhle to dám dát a prosím, 3, 2, 1, to dostaneme, wow, takže dostali jsme 100 tisíc, to celkem čučím ty kráso, to je celkem dobrý, dobrý, tak. Já jsem taká tam nemohl na to nandat. Ale koukám, dáme vzadu je nějaká velká čestka, ale tak na to kašlu, protože to je docela daleko. A tam je dokonce ještě malá čestka tady v tom, ale tak to už mi tam taky někdo bere, to je hrozný, všichni všechno berou. No, aha, tohle to není čestka, škoda. Vůbec nevadí. Na 100% česku tady nějakou potom najdem, ale musíme ty peníze někde sehnat. 2,5 mega lidi, 2,5 mega. Já vím, že mega tady určitě na 100% někde na hrabu ještě dneska, to bude čepé v pohodě. Ale, počkej, já vezmu tady tu čestku. Pokud se mi to teda podaří to vůbec na to nandat, protože já nevím. Mně přijde, že to vůbec nejde. Už to jde. OK. Milion si myslím, že dám úplně v klidu, protože ten milion jsem dal popravdě už minule skoro v klidu. Já jsem akorát tady právě jenom chvilku hrál ještě po tom, co jsem natáčel. A fakt to šlo úplně v klidu, tyjo, hej. Já jsem se celkově až jako divil, jakože jak ty peníze prostě lítaly. Ale uvidíme jak dneska, musím asi tím pádem brát co nejvíc tady v té zóně, protože tam ty peníze jedou ve velkým. Jenže no, musíme sebrat nějakou tu čestku a hlavně nám to nesmí nikdo vybrat. OK lidi, poprvé se mi tady objevila tahle ta obří čestka, která má teda 140 tisíc bodů, hej, to si děláš srandu ze mě, to ne, tolik bodů lidi, kolik, jak dlouho já tady budu čekat, hej. Ale myslím si, že třeba zrovna z této česky by mi mohl třeba padnout milion. Já si to myslím, protože přece jenom tam z těch jsme dostávali kolem 150 tisíc. Nebo řekněme třeba i půl mega by mi z toho mohlo padnout. Jako, asi by mohlo si myslím, jenom mi to teda nesmí nikdo jako vyžrat. Tamhle koukáme druhá česka, ty kráso. Hej, to si děláte legraci. Wow. Jo, jako dost hustý, no. Lidi, já se pokusím třeba tady tuhle tu jednu čestku třeba celou sebrat. Nebo sebrat, mají celou vybrat. A snad mi teda nikdo nevyžere. Tam už teda vidím, že někdo pochoduje, tak jako prosím, ať se zastaví tam té zóně, nikam mi tam nejde, ty kráso, prosím o to. No, držte mi palce, ať mám co nejvíc peněz. Super, no, tak koukám na to, že tamhle tu česku už mi jedna holka tamhle sebere. To je zrovna ta, jak jsem o ní říkal, o tom, jak jsem říkal, že tamhle zrovna někdo jde, tak to je ona.
No, takže tamhle tu Česku, ta už je úplně hotová. Skvělý, z toho nemám skoro vůbec nic. A bohužel no, tak jako budu muset asi tím pádem jako dodělat tady tu hotu, kde mám teda ještě 70 tisíc, ale už ona před chviličkou na ně na toho posílala právě i toho svého nějakého cápka. Takže já doufám, že mi to snad nechá. Evidentně možná asi jo, protože odchází pryč. Ale přichází s tamhle nějaký jiný cápek, takže jestli zase nějaký jiný cápek mi to bude se snažit vzít, tak jo, já nevím, jako co mám jako dělat už jako dřív, prostě abych sebral nějaký ty peníze, jako jestli mám prostě víc upgradeovat ty mazlíčky, nebo já nevím. Je to možný, ale prostě já se snažím, co to jde a hrozně je to. Nevím, co mám dělat dřív. No jo, už to vidím, čušťa to, už mi je sem posílá, vidíte to sami. Já se tady o to snažím prostě co nejrychleji to urychlit a vám mi sem pošle celou armádu, no. Skvělý, děkuju ti kráso, ale čušťa to, získali jsme z toho 490 tisíc, pokud kdyby nám to ona nevzala, tak by jsme z toho klidně víc jak 500 000 sebrali, což to. To by bylo super, kdyby jsme z toho sebrali víc jak 500 000 ty kráso, je to fakt škoda, no. Prostě nemám rád tyhle ty lidi, co takhle to vybírají jakoby ostatním lidem. Fakt nemám rád jako. Hold jako, ale co se s tím dá dělat, že jo. Lidi to tam, máme milion, takže sláva, díky bohu za to, máme konečně milion. No ale furt stále potřebujeme 1,5 000 000 ještě. Wow, tyhle to nám bude dlouho trvat, ty kráso. Ho, co se dá dělat, no prostě musím někde nabrat nějaký ty prachy a je to fakt jako těžký, musím říct už teďko. Minule už jsem se stěžoval jako sám v duchu, že prostě hej ty krásu, jak já to mám dát za normální jedno videjko, jedno kolo, jak já to mám prostě dát. Já už to vidím, že v příštím díle se prostě nedostanu jakoby do dalšího kola, do další zóny, prostě já to nedostanu, nedostanu se tam za to jedno videjko. Což je prostě naprt, já mě to štve, jako já bych nejradši prostě udělal vždycky video, jedna zóna, a v další pokračování prostě v další zóně. Ale to prostě nejde, když prostě tolik toho, když tolik toho tam musíte udělat, abyste dostali tolik peněz. Prostě těch prachů oni na to chtějí hrozně moc, to je hrozný. Wow, lidi celkem čučím. Teďko se mi tady povedlo zničit jednu obří čestku. A bohužel teda samozřejmě tady s nějakou pomocí někoho jiného, protože prostě oni furt sem chodí, když vidějí tu čestku. Bohužel nic s tím neudělám. Nicméně, ale čučte na to, kolik mám coinů. Já jsem z toho dostal skoro snad 800 tisíc. Říkám si, pevat, co se sakra stalo. Předtím jsem získal nějakých 490. Nevím, co to sakra bylo. Takže jo, já jsem rád, ale přijde mi to divný. Úplně, co tak najednou. Jestli to je možná tím, že furt upgradeu, protože čučte na to, já už mám level 100 tady na tomhletom nubákovi. A potřebuji level 110, abych mohl vůbec upgradeovat dál, ty krásy, už mám jako těch upgradeů docela dost, jo. Fakt toho je tady hodně. Ale jo, já jsem rád, jako musím říct, že to jede docela, je docela to jede, za chviličku budu mít 200, a 200, 2 miliony už budu mít, ale už mám 2 mega, nice. A lidi, čestka. Rychle, všichni, čestka. Česka, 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 rychle jdeme na ní. Nikdo si nás nevšímá, nikdo tady s náma není, což je super, takže jdeme rychle na Česku a pokud se mi to podaří, tak by z té Česky mohl dostat pořádný ranec peněz a mohli bychom z toho získat vstup do další zóny. OK lidi, je to tam? Oh my god! Lidi, máme dostatek peněz na to, aby jsme mohli jít do další zóny. Konečně. Díky bohu za to. Ale já tam dneska nepůjdu. Ano, pokud jste si mysleli, že tam dneska půjdu, tak ne, jste na omylu, protože přece jenom chci to udělat v dalším videjku, takže doufám, že se těšíte na další díl z Pen Simulatoru. Na 100% příště půjdeme do další zóny. A určitě jsem zvědavý na to, kolik budeme dostávat peněz. Protože to určitě bude zase dvojnásobek jako to teď. Nechci, furt nějaký invite mi skážou, to je hrozný. Bože. Tamhle vidím nějakou čestku. Tak uděláme to samé, co mi dělá každý. Vezmeme mu ji. Prostě každý to dělá, takže asi jo, no. Prostě čus. Vezmu si. Tady mám nějakou. Hej, kam všichni lezete? Ke mně pojď, tak.
Já chci zjít tohleto, proč to nejde? Můžu to vysvětlit tady? Proč to občas prostě nejde, já to nechápu. Takový divný je to, já nevím. No, já bych se chtěl ještě kouknout na konec, kolik stojí, myslím, že 450 tisíc, co jsme měli. Stojí, hele, tam ještě další čest, tohoto. Tam je další čestka. Já jsem se chtěl kouknout, kolik stojí další ten pet, že bychom si možná koupili ještě peta, ale možná toho peta si necháme taky na příště lidi. Asi se na to vykašlem. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ti hoďte like, tam vezmu tuhle tu čestku, pokud se mi to teda podaří. A, podaří, nice. Takže jsme, pokud se vám video líbilo, hoďte like, jak jsem říkal, a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo, čus.